Fanouškům Project Cars, kteří přispěli na vývoj prvních dvou dílů, se nebude dobře spát. Slightly Mad Studios u třetího dílu vybočili z řady přísnějších simkát a rozhodli se jít naproti většímu množství hráčů práhnoucích po přístupných arkádovějších závodech. Takový, které jsou propracované, ale současně nejsou tak přísné. Zapomeňte na tréninky, kvalifikace a pitstopy kvůli výměně opotřebených pneumatik. Project Cars 3 nebudete ani hlídat teplotu brzd. Vše je uspůsobeno nerušenému zážitku z adrenalinového kroužení po známých i méně známých okruzích rozesetých po celém světě. Alespoň tak svůj nejnovější projekt prezentují vývojáři, který se musí připravit na kritiku ze strany fanoušků původních dvou dílů. Ti z Project Cars 3 nebudou mít radost, zejména pokud pomohli jejich vzniku v rámci crowdfundingu. Tahle hra si jde svou vlastní cestou, ale zůstává velkým závodním titulem a najdeme tu také základy původních dvou dílů. Nabízí 211 všelijakých automobilů různých tříd, od běžných vozů přes supersporty a historické kousky, IndyCar až po Formule B, Rookie X a E. Dále 51 prostředí a 121 tratí, včetně variací. V kariéři si poprvé musíte kupovat vozy a můžete je vylepšovat po stránce výkonu i vzhledu, i když výkon tolik neupravíte, když musíte s autem zůstat v určité výkonnostní kategorii, abyste se mohli účastnit závodů. Je tak nutné si rozmyslet, zda se budete soustředit na ovládání pro získání výhody v zatáčkách, nebo na akceleraci a maximální rychlost na rovinkách. Jedno nebo druhé musíte obětovat. Velký rozdíl je patrný v kariéře pro jednoho hráče. Ta má strukturu podobnou hrám Drive Club a Gran Turismo. V každém závodě byste měli splnit tři cíle nutné pro odemčení šampionátu a dalších výkonnostních kategorií. V těchto úkolech musíte kupříkladu projet správně určitý počet zatáček, předjet stanovený počet soupeřů v časovém limitu nebo zaznamenat nejrychlejší sektor. Některé závody není nutné přímo vyhrát. Když budete mít nedostatek splněných cílů, můžete si další cestu odemknout za in-game peníze. To platí i v případě, že vám nějaký závod nepůjde a budete ho chtít přeskočit. Ovšem peníze vám později mohou chybět pro nákup nového vozu nebo vylepšení toho stávajícího. Tady bychom ocenili, kdybychom za vyhrané závody obdrželi více peněz. Kromě klasického kroužení na okruzích ve hře najdeme i sprinty. Zaujala nás projížďka po francouzské riviéře podél pobřeží a silnice v malebném Toskánsku. Za to při časovkách jsme prověřili naše nervy, zejména při nutnosti zajet tři solidní kola, kdy nemůžete vyjet mimo trať. Tady je opravdu nutné se obrnit trpělivostí a nejprve zjistit, co si v zatáčkách můžete dovolit, abyste splnili časový limit a současně si neskrátili trať, nenabourali nebo nevyjeli ani opíť mimo. Pokud něco z toho uděláte, tak kolo neplatí a vy musíte začít znovu. O to více by se hodil trénink pro zapamatování tratě. Pak tu máme srážení pěnových polystyrenových bloků s různými hodnotami bodů. V časovém limitu musíte nazbírat minimální počet bodů. To moc dobře znají hráči Gran Turisma. Vytvořit si můžete i vlastní závody a nastavit si vše dle libosti. Velkou předností Project Cars 3 je dynamické počasí. Déšť má několik stupňů a na mokré trati se opravdu hůře jezdí. Brzná dráha se prodlužuje a můžete zažít i menší aquaplaning. Výváři rovněž zachovali postupné usychání trati. Tato inovace je patrná zejména v závodní stopě. Nejednou se nám stalo, že jsme chtěli předjet soupeře, vyjeli ze závodní stopy a překvapilo nás větší množství vody a tím pádem menší přilnavost. Umělá inteligence je chytřejší, závodníci se nechovají jako blázni a i na nejvyšší obtížnost s nejvyšší mírou agresivity si předjíždění řádně rozmýšlejí a dokážou se tvrdě bránit v rámci zachování fair play. Když si najdete rovnováhu, která vám bude sedět, užijte si závody plnými doušky. Model řízení je oproti předchůdcům zjednodušen. Na volantu stále nabízí uspokojivý zážitek, zejména při vypnutých asistentech. Nejvíce ale potěší lepší ovládání na gamepadu. Vývojáře už nebudete proklínat a s různorodými výkonnostními vozy se dokážete rychle zžít. Líbí se nám také rozdílné pocity z odlišných tříd automobilů. Jinak se řídí vozy s předním a zadním náhonem. Nemluvě o těch s náhonem na všechny čtyři kola. Pocit z rychlosti je dobrý a závody s formulemi jsou větší výzvou. Pojďme se přesunout do sféry online závodu. V režimu Rivals najdete hodinové, denní i měsíční výzvy, ve kterých si vyzkoušíte své dovednosti proti hráčům z celého světa. Cílem je projet trati rychleji a nasbírat více bodů. Nechybí samozřejmě klasický multiplayer. V něm si můžete nastavit i vlastní hru a vše si přizpůsobit svým potřebám, abyste si s kamarády co nejvíce užili. Při našem testování nedocházelo k problémům.
Otázkou zůstává, zda bylo nutné, aby se Project Cars 3 tolik lišil ve srovnání se svými staršími bratříčky. Mnohem lepší by bylo, kdyby hra měla podtitul, aby se odlišila od série, což by fanoušci jistě lépe nesli. V tomto případě se dá říct, že značka ztratila svou tvář s cílem zalíbit se většímu množství hráčů, když Slight Limit Studios převzali část DNA z Need for Speed Shift 1 a 2, na který kdysi pracovali pro EA. Dá se ale říct, že Project Cars 3 jako závodní hra otevřená všem hráčům funguje dobře. Na konzolích se musíte smířit s horší grafickou stránkou a mírnými propady snímků. Ty jsme zaznamenali, i když jsme si na PlayStation 4 Pro nastavili jako preferenci snímky za sekundu. Propady se objevily zejména při větším množství vozů na trati a při silném dešti. Pokud máte možnost hrát na počítači, raději zvolte tuhle verzi. Pokud jste milovali první dva díly Project Cars, tak budete zklamáni. Naopak, pokud hledáte něco ve stylu Forza Motorsport, Gran Turismo a líbil se vám grid a prahnete po dlouhé kariéře s velkým množstvím obsahu a multiplayerem, tak jste svou hru našli. Project Cars 3 není špatný titul, jen ztratil svou identitu s cílem zalíbit se většímu množství hráčů. Stále ale nabízí velké množství obsahu a solidní jízdní zážitek, i když je poněkud arkádovější.